Zdar lidi, tak dnes natáčím nějakou střílečku a teď jsem zapomněl její název. A je to přes počítač, poprvé ji natáčím sám přes počítač, tak doufám, že se vám toto video bude líbit. A abych vám to shrnul, tak je to jakoby, že musíme obsadit co nejvíc vlajek a vyhrát. Ve všech hrách je samozřejmě vyhrát. Ale to už asi víte, o tomhle vám říkat nemusím. A jestli je to takový rozmazaný a takhle, tak za to se vám omlouvám, ale bohužel nemám moc dobrý komp, takže jako mám dobrý komp, ale potřeboval bych lepší gigahertz a grafiku. A to já bohužel lepší nemám, no. A moje první video, co jsem natáčel, měl na 8 fps, takže jsem to přetočil, dal jsem to ještě na nižší grafiku a doufám, že tohleto bude fajné. Jo, čeká se na hráče, no. Tak to je ještě víc. Už bys měl pohetce, zmrde. Tohle to už není zpomalený ani, takže by mi mělo normálně jít jak zabíjet. Protože v tom prvním videu, nevím jestli to dám na YouTube, možná jo, možná ne, uvidíte. Jo, a nepoděkoval jsem vám za tu podporu. Za jeden jediný den mám najednou 3 nový odběratele, fakt vám za to děkuju. Za chvilku budu slavnej. Pro mě je to jako vážně úplně úžasný. Ne, já jsem naběl. No nevadí. Já to mám jako docela nahlas, ale vy asi zvuk neuslyšíte, bohužel. Já natáčím přes Dixie Store a já nevím právě jak udělat, abych mluvil a i vy slyšeli zvuk. Protože já to mám ve sluchátkách, že jo. A kdybych chtěl, abyste slyšeli, ty zmrde, vole. A mám kill. Tak takhle hraje Davidob. Hele, smrt. Ten bude taky tvůj. Rozluč se se životem. Já už jsem se rozloučil. Opakovaný vtip už není vtipem. To už jsem řekl v jednom videu. Tak za to se omlouvám, že jsem se opakoval. A tohle to není, jak jsem vám říkal na ty vlajky, tak tohle to není zrovna na ty vlajky. Tohle to je, že se zabijíte prostě mezi sebou. To určitě znáte, to je něco jako deathmatch. To je něco podobného, no. A jako, pokud si budete někdo chtít zahrát se mnou. Ne. Jo, pokud si se mnou teda někdy budete chtít zahrát, pak mi napište do komentů. Jo, a napište mi, jestli se vám ty hry na počítači líbí. Jestli to má vůbec cenu natáčet. Jestli to není lepší přes tablet natáčet. Já vážně netuším, co se vám líbí. A další kill. Kurva, tak se schopte lidi, ne trochu. Vás stejně jak zabijím. To ke mně vlastně ke mně to patří. To je moje pravý já. No, tohle je moje nepravý já, že chcípám. Nějaká 9 zasraná. Na tý si brzo smlsnu. Tak, pokud budete chtít další díl ordinace, tak mi prostě pište do komentů cokoliv budete chtít, tak mi pište do komentů. Jsem tu prostě pro vás. Já mám právě školu, ale ty vole, tak ten byl dobrý. Tomu dávám palec nahoru, protože Davidopa jen tak nikdo nezabije. Na 19 fps mi to pracuje, to je docela dobrý. Zmrde, vole. To je pomsta, kámo. Granát, no jasně, že srabíku. No,
asi nevím, co bych vám chtěl, jen jak jsem vám už jednou říkal, že asi už by v sobotu by tam měl být taky na počítači The Forest a v hodně lepší grafice, protože natáčím přes kámošův počítač. No, přes kámošův počítač. Přes počítač s kámošem. Tak doufám, že se vám s tím kámošem to bude líbit. A co bych vám ještě chtěl říct, no jak jsem jednou točil to video, tak pokud až dosáhnu 100 odběratelů, až dosáhnu těch 100 odběratelů, tak přísám, že vážně dám to odhalení. Jo. A kdybych na to náhodou zapomněl, tak mi pište do komentů, protože já věřím, že těch 100 odběratelů budu mít brzo, protože vy jste úplně úžasný. Pojď sem. Kde je ten hajzl? Kámo, já se tě bojím. No. Ne, Davidov se nikoho nebojí. Nikoho a ničeho. Ani toho, který mě zabije, protože vím, že je to náhoda. Tak až tohle to asi skončí, tak toto video ukončím. A pokud se vám toto video bude líbit, tak už to znáte, like, odběr a takový prostě kravinky a na cokoliv byste se mě chtěli zeptat, kdyby byly i otázky, tak bych vám odpověděl normálně askem, bych vám na jakoukoliv otázku odpověděl. Můžete se mě ptát na cokoliv chcete, odpovím úplně na jakýkoliv otázky, protože je vás zatím málo, takže zodpovím vážně jakoukoliv otázku. Třeba Ment, nebo Mad Bros, nebo Aty, tak ten prostě nemůže, že jo, na všechny otázky zodpovědět. Ale jak vás je málo, tak já na to můžu zodpovědět, takže se mě vážně ptejte na jakoukoliv otázku. A ne, že nějaký ty youtubeři prostě řeknou, že jsou ty otázky nevhodný. To mi je jedno, že jsou nevhodný, prostě vám odpovím na ty otázky. Jasně, zabila mě 4, no určitě, tyjo. Tyjo, no. Jsem pěkně asi podělal. A doufám, že ta kvalita není vážně úplně nějaká strašná. Jestli je, tak to radši ani na ten YouTube dávat nebudu. Jako chci dávat nějaký nový video, ale pokud to bude nějaký strašný, tak to radši ani vážně na ten YouTube dávat nebudu. A jestli mě neslyšíte nějak moc dobře, nemám mikrák nějak extra dobrý, tak jestli mě neslyšíte, tak mi to napište do komentu a já se vlastně stejně uslyším, takže to nějak spravím. Že si nějak dám prostě na hlas ten mikrofon, nebo prostě budu mluvit na hlas, no. Nic jiného mě nenapadá, budu řvát jak kokot. Ach jo, teď nás docela kosí, ty hovada. Jaký je skóre, jak to vypadá? Já jsem modrý nebo červený? Ty šmejde, co si myslíš tady, že budeš střílet po kámošovi? No, po kámošovi, že já neznám. Se jen tak ze všema neskámoším. A kdo by se mnou chtěl hrát Rust? Do prdel. Jo, chtěl jsem. Jo, kdo by se mnou teda chtěl hrát Rust? Tak mi řekněte, ale já až budu lepší, tak si koupím nějaký i lepší komp, abych mohl natáčet prostě v lepší grafice a zdar zmrde. Nějak se ti to nepovedlo mě sejmout, co kámo? Tak za to se ti omlouvám. Jo, a že budu teda natáčet v té lepší grafice, až budu mít lepší komp.
já právě mám komp jakoby od svého strejdy a on na těch kompech jakoby pracuje, takže já to mám za levno. Já vám to řeknu přesně, jak je to výkonný, kromě grafiky. Pouze 2,2 GHz, 2,2 GHz, 4 GB RAM, 1000 GB té paměti. A to je asi tak všechno, co vím. Takže to nějak moc nerozjedu, jo, a 512 MB grafika. Přesně to číslo nevím, ale vím, že je to 512. Takže jako není to nějak moc výkonný. A ty 2,2 GHz právě je to hodně slabý, no. Tak až budu nějaký víc populárnější, až mě bude znát víc lidí, takže bych si koupil lepší komp, grafiku, i tu ramku. Co bych pro vás neudělal, že jo? Ty vole, tady kolem mě. Ale zajímalo by mě, kdy to do prdele skončí tenhle souboj. A teď jsem to docela lamil. Teď jsem takovej ukecanej hodně jsem byl. No. Jo, jsem druhý, tak to jde, hele. Tak dnešní video asi ukončíme, tak díky za zhlédnutí a tak se těším, až si koupím ten lepší komp a s lepší grafikou a se vším a nazdar u příštího videa.